akce. Super, to jsme potřebovali, děkujeme za klapku. Já jsem první ani poslední máma, která zůstala sama, nebo která odešla ze vztahu. Spoustu rodin přesně jakoby řeší tohlensto. Já jsem se ponaučila, je fakt důležitý toho člověka dobře znát. Proto říkám všem kamarádkám, holky, rozmyslete si, s kým si uděláte dítě. Moniku Bagárovou asi není třeba jakkoliv představovat, ale vzhledem tomu, že dnes je tu především jako máma, tak řeknu jenom, že je to hrdá máma tříleté Ruminky. Moni, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, Rumi. Čau. Ahoj. Čau. Prosím tě, každý, kdo tě sleduje na Instagramu, tak ví, že Ruminka je... Budu se ti věnovat za chvilku. Silná osobnost, která ráda baví svoje okolí, ráda zpíváš, viď? Ráda tancuješ, je to tak? Jo. A je mega roztomilá, to všichni vidíme už teď. Děkuji. Prosím tě, v čem ti dává třeba zabrat? Co je takový největší jako trouble, co řešíte? Tak já jako, když to srovnám občas s jinýma dětma, tak já musím říct, že je zlatá. Jako ona je, já bych řekla, že ona je zvyklá na tu pozornost hodně, protože se jí každý opravdu jako věnujeme od malička. Takže když jí chviličku jako nemá, tak nám to jako dá jako najevo, že fakt jako otravuje, tisíckrát se zeptá, furt chce být jako se mnou. Ale má i takový chvíle, kdy si fakt vyhraje sama a zvládá to. Ty vlastně, přestože se malý hodně věnuješ, tak od začátku vlastně pracuješ, ty jsi vlastně nepřestala pracovat. Ano. Teď si myslím, že už je to třeba snažší, ale jak to bylo ze začátku, když byla miminko, jak to pro tebe bylo těžký pro tebe, třeba to odloučení? Já bych řekla, že ze začátku to bylo jednodušší. Jo. No, protože přece jenom jako, já jsem od ní nikdy neodcházela, já jsem fakt většinu času pracovala jako z domova a když už jsme například točili Superstar nebo tak, tak vlastně byla tak malinká, že to úplně v klidu zvládala jako beze mě s rodičema. Jo, a třeba chodila jenom na kojení. Jo. Každý 4 hoďky. Takže rodiče byli s tebou a nosili ti. Ano, ano, ano. Takže ono vlastně to bylo jednodušší. Teď už je to v období, kdy ona chce být pořád se mnou. Kde je maminka? A kde je maminka? A jak chci za maminkou? Teď má právě, bych řekla, období, kdy je klíště. Úplný klíště. Takže o to je to těžší. A ty vlastně ještě kojíš? Už jsme to hrozně moc jako zmírnili, už opravdu ona s tím jenom u syna. Vůbec nevím, jak mám přestat jako úplně. A je to pro mě taková věc, kterou bojuju já jako máma, že vlastně ono se stalo to, že i já to kojení mám ráda. I pro mě je to hrozně jako taková emoční, hrozně jako krásný spojení s tím dítětem. A neumím to úplně rozseknout, aby jsme úplně skončili. Ale hrozně by nám to vlastně aj pomohlo. I v tom, aby možná i já mohla mít trošku víc prostoru na sebe. Že třeba bych si v ní uměla představit, že Ruminko třeba dá spát babička s dědečkem. No takže tím pádem ona bez tebe ještě nebyla v noci nikdy. Nebyla v noci nikdy. Ale když třeba bylo fakt nějaké vystoupení nebo akce, že jsem fakt musela přijít třeba ve 12, v 1, což je málo kdy, právě kvůli ní. Tak vždycky se snažím to vystoupení směřovat jakoby nadřív, anebo hold prostě výjimečně. Je to tak, že ona buď teda na mě fakt čeká, než dojdu, anebo už únavou usne prostě. Třeba babička jí vykládá pohádku a ona třeba 11:30, 12 už usne. Jasně. Jo, takže já přijdu, se tam stalo třeba 3x a ona už spinkala. Únavou prostě padla, jako jo. Takže já věřím, že časem se to určitě všechno jako zlepší a furt si říkám, ty jako... Je to moje první dítě, při ní se vlastně všechno učím a já si to užívám všechno. Každý moment s ní, všechno prostě, ona je pro mě číslo 1. No to kojení, já vlastně jsem četla nějaký články s tebou, že jsi psala, nebo že se vyjadřovala už, když jí vlastně byly 2, že cítíš takový lehký nátlak, hlavně jako okolí, ať už rodiny nebo okolí, že bys jako měla skončit s kojením, ale že nevíš jak, tak teď o rok později to je furt stejný. To furt stejný, nic se nezměnilo. Ale už se mnou o tom jako oni nemluví, protože oni ví, že to je zbytečný. A já jsem si furt říkala, OK, tak koukala jsem hodně na internet, co radí jako ostatní maminky, jaké mají zkušenosti. Tak buď prostě ze dne na den není přestat úplně, anebo postupně. Jo? Jo. A kdy? Kolik bylo?
Já jsem měla v hlavě, že do roka, takže to bylo zhruba v tom roce, no. Aha. Mm. Ale už jsme měli teda jenom jako v noci mlíko, takže to nebylo nějak jako, vím, že některý máme co i přes den kojí, že to je pro ně těžší, to pro mě jako nebylo. Já jsem si to hrozně pokazila sama, protože já jsem měla, bylo v období, kdy malá byla asi jako 14 dní jsme nějak byli doma, byli jsme nachlazený, nebylo nám úplně dobře. A v tom období ona prostě si třeba řekla 8krát za den. Mm. A já už jsem z toho byla úplně hotová, už to bylo takový jakože nepříjemný, protože to bylo každou chviličku, každou chvilku. A já jsem se jeden den rozhodla, že teda OK, já si to prso zalepím a řeknu, že mám bebínko. Mm-hmm. Jo, jsem se taky přičetla na internetu. A ono to mě zafungovalo. Jenomže já jsem byla tak strašně vyčerpaná, unavená večer, že já to nevydržela. Jasně. A ona se mě ptala, maminko, a nemůžeš mě dát na chviličku jenom? Nebo tam máš pořád to bebínko? Ale jako chápala to. Jasně. A já, tak na chviličku můžu. A celý jsem to úplně pokazila. A od té doby ona mě celá říká, a už tam nemáš bebínko, že? Už ho tam nemáš, jo, tam nemáš. Takže ona už to prokoukla. Jak si všechno pamatujou, veď? Pamatuju si všechno, jsou ty děti, jsou tak vychytrané. Houby. No a už jako nemám páku, no. Nemám páku. Uvidíme časem. Snad řekne sama jednou, že nechce. Prosím tě, v rámci našeho pořadu my se věnujeme i různým typům pro rodiče. Mm-hmm. Tentokrát to bude na téma cestovní doklady pro děti. Aha. Ty máš pro Ruminku pořád ten první miminkovský pas nějaký, co jste nechávali dělat, nebo už pořád. Se předává? Jo? Pořád. A ta má třeba 8 měsíců, 9. Ještě jsem to nechala. To platí hrozně dlouho. No platí dlouho, ale pozor. No. Měla by si být podobná, takže to je prostě jako důvod. Ona je asi podobná. Jo? Furt tam to je. V tom případě jsi v pohodě. Ale ty oči, to je prostě jako... Ty jsi furt... v klidu. Je fakt, že já jsem teďka nechávala rozdělat novej a paní, na to, ten byl úplný mimino, že jo, a paní na tom úřadě říká, a ty je podobná, říkám. No dobrý, ale radši bych to teda přefotila. Takže jste to takže jsme nechávali právě dělat novej. Mm-hmm. No a těch zajímavostí a informací o tom je víc a ty pro nás má naše Míša. Chcete s dětmi vyrazit do zahraničí? Mít jejich rodný list nestačí. Každé dítě, včetně novorozence, potřebuje mít svůj vlastní cestovní pas. Do zemí Evropské unie a pár výjimek můžete vycestovat s občanským průkazem, který děti mohou dostat dřív než v 15 letech. Dětský cestovní pas nebo občanský průkaz vám vydají úřady ve lhůtě 30 dní a zaplatíte za něj 100 korun. Doklady ale můžete mít mnohem rychleji. U vydání pasu do 5 pracovních dnů je správní poplatek 1000 korun. Do 24 hodin zaplatíte dvojnásobek. U dětského občanského průkazu vydání do 5 pracovních dnů stojí 300 korun. Do jednoho dne 500. Zažádat o občanku nebo o pas můžete na kterémkoliv obecním úřadě, obce s rozšířenou působností nebo úřadu jakékoliv městské části v hlavním městě Praze. Požádat o doklady můžete také na ministerstvu vnitra nebo zastupitelském úřadě. Pozor, pokud se jedná o expresní vydání, musíte si pro doklady zajít na ministerstvo vnitra. Musíte počítat s tím, že na úřad se musíte dostavit s dítětem, pro který doklad vyřizujete. Bude se totiž fotit. A tady se můžete pěkně zapotit. Dítě totiž musí být na fotografii zachyceno čelem, nesmí spát, musí mít otevřené oči a zavřená ústa. Pokud má dítě české státní občanství, bude vám stačit jen jeho rodný list a váš občanský průkaz. Chcete se vyhnout čekání ve frontě? Objednejte se elektronicky. Většina úřadů už tuto možnost nabízí. Když byly Rumince asi 2 roky, tak vy jste se definitivně rozešli s jejím tatínkem. Ano. Jak si to s ním komunikovala? Protože už nebyla úplně miminko, ale zároveň samozřejmě na nějaký asi hlubší konverzace to nebylo. To bylo strašně jednoduché. A my jsme nikdy nebyli zvyklí s tím tatínkem pořádně žít. Mm-hmm. Já de facto nebyla vůbec ani zvyklá na tátu. Fakt velmi, velmi málo. Takže ona ani nepostřehla, že je něco jinak. Ona má sice 3 roky, je velmi jako chytrá, ale otázky v rámci tohohle ona absolutně nemá. Mm-hmm. Takže já si osobně si myslím, že když vztah nefunguje, tak je rozhodně lepší to udělat v tom věku, kdy tomu ty děti ještě jako nerozumí, nebo to nedokážou jako úplně nad tím přemýšlet, než potom později. To je asi těžší. Mm. No. No a to znamená, že aktuálně vy si nějak Ruminku předáváte nebo bere si ji? Tak tatínek dle svých pracovních možností určitě jako za Ruminku chodí,
domlouváme se tak, aby to bylo vyhovující i hlavně pro mě, ale jsem hrozně ráda za to, že vlastně se dokážeme domluvit. Mm. Že pro nás je vlastně směrodatná ta malá. Že všechno ostatní je úplně bokem. Řeším opravdu tu ruminku. Takže když prostě řekne, hele, chtěl bych ji vidět, tak já mu vždycky navrhnu nějaký termíny, domluvíme se a vidějou se. Takže žádný pravidelný systém prostě, jak to vyjde? Zatím ne, ono jako tady to jako navštěvování tak jako takový je, není zas tak dlouho. Mm. takže musím říct, že jsme se zatím jako úplně systém, jako že bych mu řekla, hele, tak chodí jednou za 14 dní, jasně, jednou za týden. Bác? Dobrý, hlásej. Ale má mě najela žíla, to je jasný. Úplně. Slyší brk dítěte. Já se bouchla. Děda to vyřeší. Ale chápu tě, najela si? Já vždycky, já jsem hrozně, no. Tak maminku to po. Co se stalo? A kam jsi se bouchla? Jak spadla? A kam ti teče krev? Pardon. Ze zubu, ne? A kam máš pusy? Pojď, vezmiš tady nějakou panenku, Rumi, pojď, oni tady na tebe čekají. Pojď tady panenky, ti udělají malá. Dobrý. Ruminko. Pojď, malinky udělají malá. Zvládnete to s ňou? Tačko, dobrý, v pohodě. Ona má tady oblíbený, že? Ale bude to tam asi trošku hrát, jinak to nedotočíme. Takže jsme zpátky. Bebičko dobrý, pusa, no, kousanec, to je hned pryč, no. Pohádka to spraví. My jsme byli u systému, že systém není, že si vycházíte vstříc. No a jak je to, mě spíš zajímá, když teda, tak to není úplně jako často třeba, nebo ten tak chce vlastně teda jít, Ruminka? Není to, že chce zůstat s tebou, když je na tebe tak fixovaná? Jako Ruminka, jako v pohodě. Ona prostě, když jsem já, tak to dává pěkně. A ona jako si s tatínkem jako v pohodě rozumí. My jsme vždycky jdeme za ním a oni si hrajou. A ty jsi tam taky? Jo. Aha, okay. No. To jsem právě chtěla říct, jak ty dáváš, když tam nejseš, protože vím, že ty seš vlastně na ní hodně si fixovaná. Ono to jako ani nejde, protože ona jakoby... Nezůstane, no. Jasně, no. Mm-hmm. Takže to fixování je obou strany. Jo, je to tak. Ale tady dobře, když to může fungovat takhle, že tam můžeš být, tak je to fajn. Víte, ono to je tím, že my jsme v podstatě, co se narodila, tak jsme spoustu času trávili spolu, víceméně sami. Takže ono, když ten jeden rodič tam jako nehraje tu roli takovou a opravdu s tím dítětem jako není a netráví čas, tak to dítě vám to prostě ukáže. Jasně, no. Já si myslím, že od toho narození do těch 3 let je to neskutečně důležitý ten čas s tím dítětem trávit. Oba rodiče. A když to tam potom jakoby není, tak to dítě není zvyklé na toho druhého a potom jako je to tak, jak je. No. Ty už vlastně si víc než půl roku zamilovaná, máš nového partnera. Tak tam si, jak brzo třeba si známila Ruminku s ním? Tam, no, to je téma taky, který jsem si říkala, že fanouškům jednou řeknu, jak jsme se seznámili. Ale zatím to nechci úplně odhalovat. Ale Ruminka v podstatě zná Lea od prvního dne. Od prvního dne, co se známe. A tam to vlastně vzniklo celý, takže jako ona měla velké sympatie, na něm šlo vidět, že on taky. Ona ho zbalila. Víceméně, jo. A tam nebylo vůbec jako o čem. My jsme dokonce i první takový jako setkání, kdy jsme si řekli, že se potkáme, to tam byla i Ruminka. Takže tak pro tebe to je jako asi dost zásadní faktor, aby kdyby, to fungovalo. Kdyby Leo neměl takovej vztah k Malé a ona k němu, tak si nemyslím, že můžeme spolu fungovat. Teda určitě z mé strany by to nebylo vůbec možné, protože já prostě potřebuji partnera, který miluje moje dítě tak jako mě, pro kterého je důležitý, je důležitá. A to Leo prostě splňuje. On ji zbožňuje, ona jeho. A to já jsem si nemohla nic víc jako přát. Jako nečekala jsem, že takového člověka potkám takhle brzy. Mm-hmm. To přišlo fakt, jako že jsem ani nečekala, netušila, že by mohlo. Už jsem spíš měla uzavřený v sobě, že OK, tak tyjo, to budeme asi jako dlouho sami a možná, že ani nikdy s nikým, protože vím, jak moc je náročný vlastně jako máma s dítětem vůbec jako nějakého partnera.
najít, který bude fajn chlap, bude slušný a bude prostě milovat vaše dítě. A to přišlo tak jako z nebe, asi jako v době, kdy jsem to nečekala, ale vlastně i nejvíc potřebovala. A, ty, a spolu jste to nějak komunikovali, jako strejda Leo, nebo je to ona nějak... mu říká Leo, prostě, je to prostě Leo. Já si myslím, že je fajn dodržet to, že tatínek je tatínek. Mm-hmm. To rozhodně měnit ani jako nechceme, nebudeme. A snažím se to u Ruminky dělat v životě tak, aby se rozhodovala podle toho, co cítí a jak chce. Mm-hmm. Takže když prostě Ruminka bude... to cítit jinak, tak je to její rozhodnutí, její pocity, oni se ty děti vždycky rozhodnou. Oni vnímají, kdo se jim věnuje, kdo je má rád, kdo je prostě dobrý člověk. Ty děti to úplně rozliší líp, než my dospělí. Mm. A já ji takhle vychovávám. Mach má vlastně taky partnerku. Mm. Tam se nějak jako řešili, jestli seznamovat, neseznamovat vzájemně ty partnery s Ruminkou, nebo každý si to jel po svém. Nedostali jsme se ještě do té fáze, že bychom řešili seznámení Machové partnerky a myslím si, že ani nedostaneme v nejbližší době. Takže na to máme ještě čas. Hmm. A on neměl problém s tím, že je v tvým nebo v jejím životě nový muž? Ne. Respektuje to. To jsem hrozně ráda, protože super. Super, že si dokážeme domluvit jako nepartneři. Ano. Většinou to nejde ani, že se lidi rozejdou a nedokážou se pak jako domluvit v rámci těch dětí. No právě, ne? Ale my jsme nemohli fungovat jako partneři a dokážeme fungovat jako jenom vlastně rodiče malé. Takže si myslím, že na těch dětech jde hrozně poznat, když mají doma pohodu, klid, vidí o lásku, když vidí, že se dva mají rádi, což prostě Ruminka u mě a u Lea vidí. A jde to na ní cítit. Prostě jde na ní cítit, když on přijde, tak ona řekne, je Leo, maminko. A prostě než si Leo posadí, dá si něco dobrýho, tak Ruminka prostě už ho tady zabaví a hodinu v kuse si třeba hrajou. Což mě hrozně těší. Moni, díky moc za upřímnost. Já vím, že ty právě na Instagramu tyhle témata třeba neotvíráš úplně, nebo neotvíráš záměrně, tak jsem ráda, že jsme tu upřímnost tam dostali, protože si myslím, že spoustu maminek tohle prostě řeší a slyšet to od někoho dalšího prostě vždycky pomůže. Často mi píšou ty maminky. Jak to máte vy? Jak jste se s tím srovnala? Já když dám questions na Instagramu, tak to je prostě toto. Non-stop. A v podstatě s tímhle s tím se budeme celý život potkávat. Proto říkám všem kamarádkám, holky, rozmyslete si, s kým si uděláte dítě. To jo, člověk už je vždycky v tom životě, no. Ale já jsem se ponaučila. Je fakt důležitý toho člověka dobře znát a počkat si na to. Protože jak už máte dítě, tak už je to úplně jiný. Tam už člověk jako nemůže... jako řešit sebe, toho partnera, co udělal a tedy a tedy. To už tento moment, jako to člověk musí odhodit a myslet jenom na to, co je dobrý pro to dítě. Není to jednoduchý a já jsem hrozně ráda, že jsme to s Machem dokázali a je fajn a důležité si vzít z těchto věcí to pozitivní. Vždycky si říkám, nejsem první ani poslední máma, která zůstala sama nebo která odešla ze vztahu, který ji víc trápil, než by přinášel to hezký. V období, kdy to má být nejhezčí s dítětem. A říkala jsem si, tyjo, to dítě musí vyrůstat v harmonii, v hezkém vztahu. Takže jsme to rozhodli, jsme se prostě takto. A teď navíc vyrůstá v hezkém vztahu. Teď, ano. A hlavně má kolem sebe rodinu, babičku, dědu, kteří nám vlastně od samého začátku ségra, švagr pomáhali a pomáhají. Jo. Bez nich já bych ani nemohla pracovat. Takže já jsem vděčná za všechno, co v životě mám a nechci si vůbec stěžovat. Jsem šťastná, že to zhora dopadlo tak, jak dopadlo. A tak to mám. Moni, díky moc. Taky děkuju. Vám díky, že jste se dívali. Zase za 14 dní se budu těšit s další mámou. A Rumi, čau. Čau. Řekneš čus bus? Čus bus, autobus. Umíš? Autobus. Takže autobus.